A tohle se tady dělá před lidma a diví se, že se za ní stydím. Mimochodem tady fluše. A mimochodem nevím, kde je moje mama a tata a teďka a... Jo? A bráchu nemám tvýho. No, mě by zajímalo, kde jsou docela. A teďka dáme challenge. Každý, kdo uvidíte nějaký fotbalový dres, tak to napíšete do komentářů. Protože mě by extrémně zajímalo, co všechno tady bude vidět. A bere se, i když takhle někdo bude mít třeba takhle Itália na dresu, teda na tričku, nebo a bude jasný, že to má nějaký fotbalový. Mě by to reálně zajímalo. Zatím jsme tady tady máme první, to je jistý. A tady jsme je viděli naposledy. Kde jsou teď? To nikdo neví. To nikdo neví. Musíme zkusit najít. Takže nový díl sám doma s Tracem zoo. Sám na chatě. Takže Sám bratranci se ztratili. máme Juventus. Do sbírky máme Real Madrid, Al Nassr, Juventus, italský národní. Teďka prošel. Tamhle, Juve, Ronaldo. Ronaldinho. Ronaldildo. Ronaldo. Bacha autora. Lampa. Různé Buzny. $80 to víš, že jo? Tak pojď buzno. Jo, a 50. Ale asi dobrý. Učesujení. Jakoby sprint jsem dal 55 korun za kofolu, protože jsem měl extrémně to. To je dohromady 100. Ne. Ale tady máme ale Levharta sněžného. No a tady, jo, Tiger Lev. To je jedno, je to tomu nejblíž. No taky. Kámo. I need you, mama. And I miss you, mama. A co když ty lvy pak najdem, tak to uděláme já. Tak už to nebudu dělat. Tak to uděláme oba. Tak jo. To je fajn nabídka. Nejsou tady ty soudní hovna. Soloní hovna, ty budou ústupu. A tamhle už je východ ze zoo. Vlastně. Jo, tak to jsme teda hezky. Takže vlastně absolutně netuším. Teda, já tuším, kde jsme, ale... Ale nevíme, kde jsou oni, vole. Jdem zpátky? Já bych to prošel tudy. Jo, tu je taky východ. Tak jdem tudy, Mare. Tak jdeme zpátky. Mare, jsme ztracení v zoologické zahrádce. Ale hovno, my nejsme ztracení, oni jsou ztracení, já moc dobře vím, kde oni jsou. Kde? V zoo. Hezky, no. Ale oni si nemůžou být jistí, že my jsme taky v zoo. Je to zasraný docela ta kamera. I miss you, mama. And now I run. A tahle osoba mě tady dělá ostudu celý den. A za to bude mít takovou odměnu, že to bude stříhat, protože už máme 3/4 hodiny záběrů. Budu točit, dokud nebude plná paměť, to ti říkám. Takže jako celou cestu už se vím. Hele, jak dlouho se bude vydávat 40-minutový video? Tak asi 20 až 30 minut. Čiže 30 minut se mě vydávalo 5-minutový na tvýho fotra hotspot. Ale já myslel jako... Musíš to jako aktualizovat. Ne, já myslel na YouTube. Tak to asi taky 10 minut. Na YouTube 10 minut. A mě nevadí dlouhý vydávání přes noc. Páč, já to tam dám přes noc na vydání. Tudy pojď. Přece jsme se nestratili jsme je. Ne, tam jsme byli. Tam je východ, ty kreténa. No právě. Ale, no, tady už byli. Tak to projdeme tam. Nasra. No, prostě pojď za mnou. Tak, zase je cítí frňa. Ne.
Tamhle máme Portugalsko. No já sbírám ty drezy. Neukazuju, že říkáš, že to mají hledat. No mají hledat, ale když na nějaký zapomenu, tak ho mají napsat do komentářů. A to jsem jich ještě dost nenatočil. Na nic, jo, na. I... Ty vole, zase další videa. Štěpáne, to bude víc hodin záběrů. Minimálně 1 hodina. Jo, tak hodina to bude za chvíli. Takže jsme je nenašli zatím. My se vám asi ozveme, až je najdeme, jinak to bude plná paměť. Tak. Tady to je vchod. A tady je východ. Tady máme hezké ptactvo. Tady máme čůractvo. Dáme ty červení ptáci nahoře. Vidím červený ptáky nahoře. Já jsem už je točil. Se to lovit ryby. Tady trošku blbnu s kamerou. A jo, a jdeme nahoru, furt jsme je nenašli. No, Ještě hledáme. asi tak. A dali jsme si, že do 15 minut, až bude 13, 15, kolik to je? 12? No, tak prostě dáme někde sraz, tím zavoláme a dáme si sraz někde. No, už nás to nebaví A hledat. nebo na to sereme. A jdem, pojď. Třeba ještě co to potkáme. Třeba, upřímně v to docela doufám, i když nemají úplně nejlepší náladu. Já myslím, že mi někdo to poslal. Cože si posral? Že někde, já si myslím, že mi někdo... Tady si myslím, že nebyl, že tady podle mě bude. A mám najít tady nějaký ty Tatary. Fouká vítr. Tatarská vomáčka. Extrémně fouká vítr. Já nemám nikdo píči, kde jsme, vole. Ale já vím, kde jsme, ale nevím, kde jsou. Já nemůžu si počít elektronicky, že jsme tam dojeli za nima, že jsme tady jezdili pod tím. Jako ty vozítka, vole. Jako můžeš. Tak stále jsme je nenašli. Bloudíme. Už se voda baví. Už nás to nebaví. Ale oni nám neberou. A už. Tak dej to na hlas. No, kde jste? Kde jste? Jo, u koziček, dobře, tak my tam dojdem, tak čau. Jo, oni jsou u koziček. Jo, dobroš, my za vámi přijdeme, dobroš, tak čau. U koziček symbolicky. To já myslím, že tam. Tam jsou cecky. Ta. Takže jsme konečně našli. Hezky. No jo, kámo, ono to musí vonět. Ještě se opravil. No hejbe se mu. Štěpán vám tam pak prostřihne jednu jeho skvělou fotku. Ale to musíte někde najít, bude to někde, ale neřeknu vám v jaký minutě. A dám na to Jo. na půl sekundy. Kámo, nebuď svině. Zase tak do sekundy. No. Na sekundu. Ale tady jsou kozy. A jsou kozy. To už jsme našli rovně. Oni jsou tam. Oni jsou tam. No, Že jsme nešli rovně, ty vole. že jsme nešli rovně, máme je. Že to tam, vole, konečně. Našli jsme je. Tak hledali jsme je tady aspoň půl hodiny. Kdyby jsme šli rovně, jak bychom je našli? Jenže by jsme museli zběž. No, jsou tam kozy, no. Ne. A jak to dám? Tudy? Ty vole, ty jsi debil.
duše. Platím. No, vole, teďka bude Vojta chtět. Tak, teď. A pojď Vojtíku. A na kozičky, jo? Jo. Já chci na šepříku. Na žebříku, jo. A jaký žebř. Já jsem les, ale Pojď na kozy. Vstup na vlastní nebezpečí, jo. Počkej, Tak, Vojtíku. Maša Allah. Čekaj, Vojtíku. Já tam vylezu. Budeš tady, nebo jak? ne, já nečítám. Jo, a někam tam musíme ty vylízt a podívat, ty pojď tam potom sem. Jo. A Pojď se na ty. Počkáš. Tak my se vám ozveme, až budeme vevnitř. Tak máme tady kozy. Neřvi na mě. Jo, kde je? Pojď. Ech, ten karta. Zdrhnul. Je, počkej, ty jsem ho natočil, to budeš muset pak to. Neřvi po mně. Co se stane? Kozy? To je Beranty kriple. Ne, zkoušej to. Už je tebe chtěl vrazit. Už se nastavoval, kámo. Už se nastavoval. Tak pojď druhé strany, tam jsou buka, černý. Jo, Já ty... bych ho přetáhl, ty vole. Jestli by... Já nemáš čím. Dej mi teleskop, já ho přetáhnu, vole, ty by... Zkusil by dovolit narazit, ale pojď. Tak pojď, Pojďte, nech ten kartáč. pojď, kozičky. Kozičku? Jak se to jmenujete? Ten... co to máte? Lemur. Viděli jsme ještě nějaký červený ptáky. Co to má? Co asi ty červený ptáci jsou? A ne, To tam ne, plameňáci. jiný plamen. Jiný. Ty byly jako úplně červený, prostě jsou růžový, ne? Tamhle. Bo červený jak tohleto. Možná ještě rudější. No nevím, má to jak brď. Vzal by mě být kapibara. Ne, taky. Doris kapibara. Tož tady nic. Tamhle to. A tamhle. Papyrus. Tamhle zrhnou. Podívej, hele. Ale je to větší jak naše svině. Je to větší jak naše svině. Ono to není tak vidět, ale ono to má tak jako 2 metry. Minimálně. Na dílku a na výšku to má tak jaké autáka, takže Takže ani ne metr. to já mám delší nohy jak metr. Takhle jsme našli své místečko. A je to velký jako kráva. Beru z kapibara. No, ty tam spadne. No, Vidíš ten cérec, s tou pokutou. Já ti zaplatím tu pokutu. ty budeš platit tu pokutu. A ty bys chtěl být přece ne. Ty, který neumíš skákat. Bolí mě hnát, já bych to A já chytám průjem. Tak to je blbý, že chytáš průjem. Láďa chytá průjem. No dobře, jsme tady další zvíře. To se jmenuje podle mě barista. A už jsme se teda našli. Už se asi stihli uklidnit. Všichni. Včetně mě docela. A včetně tebe, ty jsi neuklidněný. Já jsem permanentně neklidný, ale typkovi se to nelíbí. Má chutě. Tak týka nám tady proběhnul sice, ale... Hej, tam je mora. Au, ty vole, vypni mě. Teď jsem si... Hej kámo, mě tady prošel, hele, tady je. No a zase zdrhnul. Sráčové. Allah. Allah kuramban. Mm. Na. Kamu? Teďka tady zase proběh a nemám ho. Ne, pojď se tady kládíkovi podívat. Jak žere, kuřátko. To je asi taky nějaký muslim. Já bych taky chtěl být tam. No, to Bytě, takhle bytě. ty jsi dělal. Takhle bytě okolo svou ruku. Tady hajzli.
Jo, Vémola, Nežere. Vémola přišel snad už o všechny ty. Co to? To je možná... Žije kuřátko. No. A, co se lepší. No a jenom, aby si nemyslel, Pepa Mám opičí. má opici. Nech to, Vojta. Pojď to neho. Opice si pořídila opici. Hodná opice. Hodná opice, takhle s tím budeš chodit po Jihlavě, jo? Klidně. Ona žirafa. hodná žirafka, viď? Tak jsme tady v pavilonu Šalem. A já mám opici. No, Štěpán má opici. Tak, počkej, uhni nebo tíne. Tak, Co si vybereš? nic. Já nevím, takovýhle sračky. Tak, Opice si hačne se mnou. Opice bude se mnou sedět v autě. takže lidi, Opice si koupila. napište mi do komentářů, co vy jste s tímhle dělali doma. Kde byste to dali jako... To není jako... Jako Vémola. No, jako Vémola, no. S Vémolou máme fotku oba. Máme, no. Moment, tohle je serval prej, ale to mi nevychází. To je no, hlavně žádná opice. Ne, to je tigrský, vole. Ten serval. Týpek váží asi 140 kg. Tady se dá přispět. Říkám, že tohle si budu brát z domu. Jo. A mě by zajímalo, jestli je tady někdy charitativní QR kód, že bych to dal jako do videa. Je tam. Jo? Jo, ne, jsou potkám znovu. Pokud bude někdo z vás mít zájem přispět, určitě můžete. A nezapomeňte nás tam označit. Už v tom bylo to. Štěpovi se velice nelíbí, že mu točím opici. Jak opice. Já Kámo, musím zablurovat. s tímhle nebudeš chodit po Jihlavě. Budu. To je možná... Budu s ním chodit po Jihlavě. Jo, tak to... Ale tamhle ten jak nám hajá. Spokojený. Na hrušíka. Pojď se podívat na hrušíčka. Podívej, hrušík jak hajá. Tamhle je hroch. A doufejme, To vy teďka si vyzvedne. že ho nechytne se. V opici se kouká na hrochy. Jo, vidím. Nehejbej s tím. A co jsi řekla? Co... Kamaráda. Já si opět. Posílá mamě. To mám natočený. Nech mi opici. Tak klídek. To mám opička. Dej ho být na pokoji. Co ti řekla? To se dělá v opice. Ale to předtím, ty pako. Já nevím. Kamarád tam. Že tam neválí plahně. Ale tak je něco ukázat. Tady něco je. Opice jedno. No, to se... Vosa. Tak co, jdu už půjdem? Jdeme, co potřebuješ. Kámo, víš, kolik to má východů? Fakt? No, asi víc jak jeden, ne? A jo, my jdeme už zpátky, ale ty si to všimnu. Máme nějaký východ. Tak, tady máme další elektrický ohradník. Čekat. Elektrická opice. Elektrická opice. Ale, Co, mám se tady modlit uprostřed toho? no. Já vím, že před chvílí mě začala modlitba. Před 3 hodinou mě začala druhá denní. Hele, má brejle. Opice má brejle. Opice nemá brejle.
Tož hajzly, Nebo co bylo? Hajzlu. tož prádelna, Tož vyhnu. tož údolí včel, tož tam jdeme. Tož tam nejdem. Tož tam jdem, Tož tam nejdem. tož tam jdem. Pozor včely, takhle taky hůře. Ježiš, Štěpán má extrémní strach ze všeho, co lítá. A píchá. Jdeme dlouhdy opice. Opice má brejle. Every middle of opice. Teďka má opice brejle na hlavě. Akorát po opici se stýpá. Tak. Stále platí ta challenge, že máte hledat drezy. Já už jednoho vidím. Fakt, kde? Dokonce dva. Já vidím jednoho jenom. Já vidím dva, ale že ti jde ten druhý. Takže lidi, jestli kecá, tak dejte like. A jestli ne, tak stejně dejte like, páť ho potřebujeme. Tak to jsou hodně rádi, no. Práci. Hlavně Láďa. Jo, hlavně já, no. Ale hrancle? Tak si hrancle kupovat nebudeš. Držubu. Když já si budu chtít koupit hrancle, tak já si hrancle koupím. A nebo se stavíme na mekáč. Když to jsem že mám stavovat. Every middle of opice. Podpořil kraj Vysočina. Všude koš, všude vosy, jdem pryč. Sedni si. Jdem pryč. Sedni. Píč. Tady jsme se dostali do relaxační zóny. Takže tady máte dvě opice, které sedějí. Teďka se přidala třetí. A ještě přijde čtvrtá, pátá, šestá. Jo, máme tady, znamená to už je hromadný útěk, ale. Jenom dlouhý opice. Počkej, zkusíme zoom. Zoom? Na Jest, prima zoom? jestli to krásně přečtete. Já od toho jsem pekla. docela daleko. To je docela pěkná. Já ukážu. Opice. A začíná chcát. Opice! Lidi, máme problém, začíná nám pršet. Tak opička, ne, pro opice zmokne. No. Já tě ale tahat nebudu. O, do píču. No jo, ten telefon úplně není vodotě... No, neskoušel jsem. Až tady lítají vosy. Obrož ten volaj. Kam bys furt chodil, kámo, teď jsem si sednul. Teď jsem si sednul. Sedu na něj. Teď jsem si sednul. Já teďka rozhodně nikam nemám plánu jít. No nejdu. No nejdu. Nejdu. Já ti říkám, že nejdu. Debil mě otravuje, furt mě otravuje, ale furt. Já nevím. Opice. Ale ono začíná dost pršet. Opice udělávají z nožky. Večer s ní budou techtle mechtle. Ne, nebudou, to zkusí, já zabiju tě, vole. Ale. Jej, pojď, už začíná pršet na opici. Tak já se vám asi ozvu někde jinde. Opice. Opice? Opice. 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 Tak, teďka je tady někdy skrytý dres, schválně si ho najdete. Kdo uhodne tým? Báz voda nás 20 korun. 20 korun, ale od Štěpána, protože Štěpán to řekl. Tak jo, Teďka tady vodka. zkuste použít Google a zabiju vás. Poradím vám, je to dobrý. Ježiš, jak ču. Tak, už jsme u východu. Tady. Ne. Musíš druhou stranou, prosím tě. No. Tak. Doby, zkuby. Pozor, ještě to zatoč Ládíkovi. Vem ten druhej. Tak a Tak. zatoč to Ládíkovi, vem to. A jde to na druhou stranu, nebo nejde? Ne. Aby se tam někdo dostával, ne? Já bych tam prolez. Tak já jdu kouřit. Tak a tady se jde kouřit, jo?
A ještě se vám ozvem. Teďka najděte další dres. Takhle vám dám. Tamhle máme RB. A vy si a řekněte nám. Řekněte nám, prosím vás, co to je. My se nemůžeme... Je. Já si že to je Benfica. Já nevím, co to je, já jsem to v životě neviděl. A to jsem fotbalový expert. Hokejový stadion. Radši hejbou kartáče, myslíš? I kartáče. Jak se hejbou kartáče? Ale Vádík neví, co myslíš. Taky ne. Já taky nevím. Štěpa. Vždycky někde něco vidíš a... Jo. Jak má to košita a jak křičí. Nazdar. Jsme doma. Malý ještě spí v autě. Tamhle vidíte tohohle, který chtěl dávat tu pici na lustro. Teďka nás čeká sraní se s videem a následné vydávání. Takže my vám pak dáme vidět tak nějak na short, až to bude. Čau.